V dnešním videu jsem vykoupil McDonald's, pozval svoje kamarády na chálku a to, co nám zbylo, jsem rozdal bezdomovcům. Protože jsem se rozhodl, že natočím challenge, kde za každý kill ve Fortnite koupím 3 Happy Mealy. Zároveň pokud mě chcete podpořit, můžete tady kliknout na item shop a do support do creatorů si dát můj kód DODOEU. Děkuji moc všem, co mě tam máte. No, kam padnu hele, na tuhle challenge bych nepadl nikam jinam, než do Rocky Reels. Každopádně vůbec nevím, jestli mám dát hodně nebo málo killů, protože když dám hodně, bude mi to stát třeba 10 litrů. Ale když dám málo, tak těch Happy Mealu bude zase málo, takže jsem zvědavý. Kam a tady běží někdo, hej, že by to byl první kill. A máme první 3 Happy Mealy, hoši. Takhle rychle, tyjo, z fleku prostě. No já si myslím, že mám jako už dost pohodě loot a jsem schopný jít jako fightit další týpky, hele. Tak jo, hoši, kde jste? Jsem připravený na fighty. Co to je? To ani nevím, že ve Fortniteu je něco takovýho. Kámo, to jsem zase nehrál tyjo 2 dny a popředávali tady věci nový. Ty jo, tady týpek hned. Nice, dostal za 100? Pojď kámo, mám SMGčko. Nice, let's go, týpek tam tancoval už je 6 Happy Mealů momentálně. 2 killy, ty krása, ok. A myslím si, že by tady měl být ještě jeden hráč minimálně, a je tady přede mnou. To bylo docela easy. Hoši, tyjo, 9 Happy Mealů momentálně, ok. Pozor, tady je další týpek, má do bílý. Kámo, počkej, v těch arenách jsou až moc špatní hráči, WTF. Však to bude mít 1000 Happy Mealů normálně. Tyjo, další kill prostě. Čekal jsem teda, že to bude o dost pomalejší, hoši. Normálně tohle video mě zrujnuje. Teďko si už myslím, že jsem definitivně vyfajtil celý Rocky Reels. A můžu jít jako fajtit někam jinam, hele. Že tady nikde nejsou týpci. Halo, hoši, já chci fajtit, je tu někdo? Já chci killy, já chci Happy Mealy. Hele, vidím týpka, hoši, běžím za ním. Ještě po něm střílet nebudu, hele, on už o mě ví, ale. Nice, dostal nějaký hity. Má high ground, to se mi jako moc nelíbí teda, to. Nice, dom a do bílý. A já dostávám ještě ze zadu. Protože já jsem tak unlucky. Nějaký šmudla ze zadu, chápeš? Půjdu po něm, protože to, jak mě střílel dozad, se mi vůbec nelíbil. No kámo, moc se nesměju, protože tě půjdu rašnout, jo. Vypadá to, že on se rašnou mě, ale... Kámo, WTF, jako mi dal bombu. Ty hráči v arenách to úplně tryharděj. Ty přijdeš, že jsou úplně všichni dobří. A tady je týpek. Nice, paráda. Pátý kill, hoši, takže 15 Happy Mealů. Ale tam ten týpek furt jako kempí nějak. Já ho překvapím, koukejte, jako mu dám one tap. Tak ne, protože mi to slajdlo. Ach jo. A tady týpek jde nade mno, nade mě. Okay, málo. Nice, další kill, hoši, 6. Týpek nade mnou, musím ho nějak překvapit. Aha, on je až takhle vysoko, jo. Hej, to jsou místěny, o tom víš, kámo. To je nějaký no skin. Nice, 7. kill, ty kráso. Kámo, však zbývá ještě 21 lidí. A tady slyším dalšího týpka u mě. Nice, 8 killů, 24 Happy Mealů už. Každopádně jste se možná všimli, že na videích poslední dobou používám nový sluchátka. Jsou to tyhle ty, které se jmenují Arctis Nova Pro a musím říct, že si nemůžu stěžovat. U SteelSeries můžete najít ještě další 3 druhy, které jsou ve 3 cenových kategoriích. Arctis Nova 1, které jsou nejlevnější a mají 3,5 mm jack, takže to zapojíte skoro kamkoliv i do mobilu. Arctis Nova 3, která jsou taková zlatá střední cesta, mají RGB podsvícení a taky noise cancelling, takže vám to nebude nějak šumět ani rušit vaše kamarády. A jako ta nejdražší varianta jsou Arctis Nova 7, které jsou bezdrátový a vydrží na jedno nabití až 38 hodin. Super je, že všechny tyhle sluchátka si můžete upravovat v programu Sonar, takže si je můžete nastavit tak, aby vám vyhovovaly, což je za mě jako hodně nice. No nic, to je všechno, co jsem chtěl říct a můžeme jít dál fightit, hele. Ty už teď mě ty Happy Mealy budou podle mě stát třeba víc jak 3 litry, ty kráso. No, to je zase video. Hele, tady týpek, jako nechce se mi moc fightit, jo, ale jak jsem říkal, hoši. Prostě můj cíl je mít co nejvíc killů, takže i když jakoby už by mi ty Happy Mealy stačily, tak prostě musím jako dávat killy, no a tady je můj 9. kill. Takže momentálně jsem na 27 Happy Mealech, jestli jakoby počítám správně. Hele, týpek, a staví jo. A on u mě neví, ne, nebo ví? A on staví úplně pomalu, hoši. Minus 80. Minus další hit. Tak teď jsem totálně outplaynul, kámo, 10. kill a momentálně jsme na 30 Happy Mealech. Ty kokos, dro, co jsi to zase proved za video, tyjo. Ach jo. Já ani nevím, kolik stojí Happy Meal vůbec, kámo, prostě točím tohle video. Tam jsou zase nějaký buildy, takže tam pravděpodobně někdo bude. Hele, je tam týpek. Dro, co jsi to proved? Já jsem prostě v jeho jednakrát jedničce, kde je tady všechno jeho, tyjo. To byl hrozně špatný play, ale už mám high ground. Týpek dostal hit. A máme další kill, kámo, jako nechtělo se mi to, že 33 Happy Mealů už. Hele, tady jsem viděl dalšího týpka. Má skoro do bílých, co já jsem ho nahitoval. A já ho ani nechci moc zabít, jo. A nechci další Happy Mealy, ty kokos, ale hoši, video je video, pro video cokoliv.
Další kill. Ježiš, proč? Proč se nemohu víc snažit? Já už nechci další killy, hej. Já jsem si říkal, že aj těch jako 30 je dost sakra už. Ale nečekal jsem, že jich objednám skoro 40. Možná jich objednám 50, co já vím, ještě zbývá 6 týpků. To je týpek nade mnou. A vypadá, že už není tak špatný. Takže třeba mě zabije, hele. třeba mě zabije. A neříkám, že to je špatný, kdyby mě zabil. Hele, má dobík, takže bych ho měl jít rašnout. Jako hele, zkoušel jsem tam mu skočit do té basky a říkal jsem si, no bude to 50 na 50, když umřu, tak se mi nic nestane, jo, protože už těch happy mealů je dost, ale bohužel jsem ho zabil. Za ty peníze jsem si mohl koupit několik letenek, ale jo, a to utratím za tohle, no. A tady je další týpek. Má dobrý laser, docela, okej, okay, málem mě sejmu, tak nahýlím se. Poslední 4 lidi proti mě, týpek po mě střílí, já ho půjdu nějak rushnout. Dostal hit. A je mrtvý, a kámo to má, 14 kilů, ach jo. Já to nechci schválně kazit, hoši, protože to ta challenge by pak nedávala smysl, že to zkazím, když prostě už těch happy mealů bude dost. A já prostě chci, aby to bylo real, tak jak to je, a vůbec se mi to nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí. A tady vidím dalšího typka, jak já budu rašnout, co mi zbývá, že jo. Normálně já se budu radovat, když umřu. Když vyhraju, tak budu smutný. Kámo, doufám, že jsi dobrý hráč a ne nějaký noob. Doufám, že mě třeba outplayneš nebo tak. Ale vypadá to, že tady je docela kempí, takže podle mě moc dobrý nebude. Ale dal mi dobrou bombu. Sorry bro, i já jsem z toho smutnej. 15 kilů, ty kráso. To mi neříkej, že to je 45 happy mealů. No to mi neříkej. Já... Momentálně poslední dva týpci proti mě. Vůbec nevím, kde jsou. Doufám, že mě třeba snipnou za 200 do hlavy prostě od někud. Do toho videa jsem nechtěl investovat za stolik peněz, jo. ty kokos, tady byl týpek prostě. Další kill, GG. Fuh, 16 kill, hoši. To je prostě přes 40 happy mealů. Skoro 50, ne-li 50, jo. Hele, týpek je pode mnou. Kámo je tady. A je to úplnej... vidíš, jsi tady snažil teď. Kde seš, kámo? GG, hoši. Ne! Kámo, já ani nevím, kolik to je. 17, kalkulačka. 17 krát 3 je... Počkej, kurde. 17 krát 3 je... 50. 51 happy mealů, kámo, kolik to bude stát, ty kokos. Každopádně, pokud i vy byste si někdy chtěli něco objednat na Voltu, stačí se zaregistrovat, tady vpravo kliknout na svůj profil, dát redeem code a napsat sem kód DODOEU. A když to použijete, tak dostanete po 50 korunách na 3 objednávky slevu. Jo, ale je to pouze pro nově registrovaný lidi. Tak, já si to dám s malým jablečným džusem a doufám, že bude balený, aby mi vydrželi dlouho, že jo. Vezmu si k tomu malý hranolky, co jinýho. No a když tady naklikám toho 20, hele, vezmu 25 s těma nuggetkama, tak to stojí 3125 korun. Ty krásu. Jako další vezmu tady s cheeseburgerem. Sem dám pro změnu malou Coca-Colu, dám si ji do ledničky, takže snad to vydrží dlouho. A dám si to jak jinak než bez okurky. Počkej. Těch si vezmu 20, už jsme na 5500. No a jako poslední vezmu snack wrap malým jahodovým milkshakem, zahradní salát s olivovým olejem a balzamikem, protože proč ne? A těhle z těch vezmu 6. A dohromady nás to bude stát 6375 korun. Jenom za tohle to blbý video, který není jako extrémně ani nějak hustý. Hele, aby toho nebylo málo, tak kurýrovi dáme 200 korun. Dáme 200 korun dýško kurýrovi, protože 51 happy mealů jakoby asi za to nebude moc rád. No a já to jdu objednat. Klikl jsem na to. Puh, musím to potvrdit na mobilu. To se mě normálně neptá, hoši. Mělo by to být objednaný. Však to ani neuveze jeden kurýr, ne snad. 51 happy mealů je jako fakt randál. Ani se nedovedu představit, jak to bude jako velký. Later. Ano, prosím. Takže já vezmu půlku a půlka přiveze kolega. OK, pohoda. Jasně, díky, naschle, zatím. Ty kokos, prostě dvě auta to vezou, ty kokos. Kámo, nemůžu se dočkat, až to uvidím, jak to vypadá ta hromada. Upřímně jsem si myslel, že toho tolik nebude, podívejte se na to. Tolik brček, kámo, jak ty brčka mi vydrží prostě na celý rok, ty kokos. Mám tady pytel, ve kterém je doslova, kámo, třeba milion prostě tatarek. Prostě, kámo, pojede se na ty tatarky. To musím pozvat kámoše, musím pozvat kámoše. Normálně, hoši, jsem objednal i salát, aby jsem se mohl rozdělit s králíkem. No vidíte, hoši, dokonce i s králíčkem se rozdělím. No, tak tohle je 51 happy mealů, mám z toho plno Pokémon, kartiček, takže... Jdeme společně otevřít. Jako první tady máme tenhle ten. Máme tam balíček s Pokémonama a pin, který je teda papírový, což se mi moc nelíbí. A pak ještě tuhle tu věc, která absolutně nevím k čemu, protože já jenom sbírám Pokémony a nehraju, takže to dám tady stranou. Jako první tady máme holokartu už rovnou. O, Lapras, to je podle mě dobrý. My jdeme na další tenhle ten balíček. Let's go! Nám padl
Pikachu, kámo, to je podle mě jedna z nejlepších karet, co tam může padnout, actually. Protože to je holo Pikachu, že jo? OK, to je parádička. Tynamo, Lapras a Beavir. Tak, tady máme třetí balíček a jako holo karta tady je Gossifleur a ostatní karty zase Lapras. Tyjo, Lapras tam padá furt. A ve čtvrtém balíčku máme Gossifleur. OK, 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 Lapras a Pangoro. OK, OK. Tak a v posledním balíčku, prosím, ať tam je nějaký banger a máme tam, co to je? Rowlet. OK. A další nějaký pokémony. Jelikož jsme s kamarádama nedokázali sníst ani půlku, rozhodli jsme se, že zbytek darujeme bezdomovcům. Tak máme autolíčky, máme prázdné ruce a můžeme jít domů.